Čenda dostal dáreček. Zatím víc než Čendo zajímá našeho rolníka. Tak to vypadá, že kopítko bude osamocené. Nikdo kopítko nechce, každý dostal podle velikosti a jediný kopítko zůstalo na ocet. Jazzíček si hlídá svoji kost. No, výborná hovězí. A Šumáček už dává zabrat oušku prasečímu. Každý dostal podle svých možností. Jenom Čendu to vypadá, že jsem zcela přecenila. Kopítko je osamocený, nikdo ho nechce. Takový výborný kopítko. Čendo, pojď si pro kopítko. Zatím to vypadá, že hovězí kopítko dostal náš kocour. Čenda nevěřícně kouká. Zkusíme kopítko. Pojď, Čenda, pojď ke mně. Hele, podívej. Čendy, pojď. Pojď si dát kopítko. Čendy? Ahoj. Ahoj. Ahoj, neboj se. Neboj se. Hele. Hodný kopítko. Hodný kopítko je. Neboj. Pojď ke mně. Neboj se. Sedni si. Tak je hodný. Podívej se na to kopítko. Podívej. Hele. Pojď ke mně. Čenda, pojď honem. Pojď ke mně. Čenda, pojď. Čendy. Pojď. Hele. Čenda, hele. Mňam. To je dobrý kopítko. Pojďte. Pojď. To je kopítenko. Tak. Hele. Kopítko. Je. Kopítečko. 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 Měli. Pojď, panem. Čený. Kopítečko. Sedni. Tak je hodný. Hele, to je hodný. Neboj se. Pojď ke mně. Já se taky nebojím kopítka. Nebojím kopítka. Čený. Hele. Pokus číslo 2. Hovězí kost. Jo, to by si zdál. A kopítko ne. Mňam. To je mňam. A tohle to je ještě větší mňam. Mňam. Jo, no to je šikovné. Ale to je jazzíčka. To není naše. Každý podle velikosti, víš? Jazzíček má hovězí kost a Čenda. To je krásný kopítko. Hele, a ono tady jde utrhnout. Hele, no to je něco. Hele, koukej. No to je z kopítka. Jestli to chceš, tak si to vem z kopítka. Z kopítka je to. Mňam. To je výborný kopejtko. Výborný, hop. Pojď, hopičko. Pojďme, honem. Jo, pokenu. Mňam. No ale je to tady na kopítku. Na kopítku to je. No šikovný. Na kopítku. Pořádně. Pojď si proto, ale z kopítka. Pojď si to vzít z kopítka. Kopí. Ano, je to kopejtko. Tady to je.
Ne, nekope kopítko, viď? Já jsem kravička, kravička, a já jsem hodná, já už jsem mrtvá kravička, já už Čendovi nic neudělám, jenom si mě může okousat. Já jsem kravička Čendovo, víte, nebojte se mě, já jsem jenom nožička, jenom taková výborná, chutná nožička. Podívej, já tu takhle nahoru, takhle a mňami, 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 mňami. No, pojď Happy. Pojď Happy, hele. No, pojď si pracovat. Tady to je. Aha. Pojď sem, aha. Tak, hele. Hele. Tady to je. Čenínka. Pojď Čeníny. Čenínku. Jo, to je tady z toho dobrýho. Ha, neboj, neboj. Čení, pojď sem. Čení, pojďme. Pojď sem. Tak je hodný. Tak je hodný. Hele, podívej, ovladač. Ovladač. Ten nekouše, viď? Ovladač je hodný. Ovladač je hodný. Hele, noviny. No, taky noviny nekoušou. No, hele, květináč. No, taky se nebojíme. Pojď, pojď Happy. Pojď Happy. Pojď Čende, pojď. Tak. Já. Tak, hele, ovladač. Výborný ovladač. Výborný. Výborný ovladač. Skvělý. A hele, co nás hladí. Kopejtko nás hladí. No, kopejtko. Kopejtko. Tak takhle bojují s kostma malí pejsci. Vidíme velkou vervu ve žraní, zvláště u šumáka, který nemá zuby. A takhle se věnuje svojí nožičce Čenda. Nožička je potřeba řádně olízat a prověřit, jestli není nebezpečná hlavně. To hlavně. Aby třeba nebyla otrávená, že? Je, ono se to hejbe. A nožička se nám začíná ztrácet. Čenda se nám do toho trošičku opřel, panečku. To je změna.